Blázni ve Štruncových sadech to zas žije, další souboj rozehrává Viktorie. Okosy plný jsou, ole, ole, ahou, a celá jedenáctka jako srdce bije. Červená, modrá, Viktorka jede! Soupeř ví, že pod plzeňskou věží vyhrávat a odvážet body jde jen stěží. S výpraskem odejdou, ole, ole, ahou, Viktoriánům vane vítr svěží. Ta parta kolem Pavla jen tak neprohrává, 90 minut konec, dobrá zpráva. 3 body doma jsou, ole, ole, ahou, Viktorka fotbalovou krásu všem rozdává. Červená, modrá, Viktorka.